Nazda lidi, vítám vás o pokračování naší série ze hry Harcapane 4, kdy aktuálně hrajeme za Německou říši. Na začátku téhle epizody bych chtěl poděkovat za ohlasy u předchozího dílu. Díky moc, guys, díky za všechny lajky, odběry, komentáře a tak dále. Pokud chcete podpořit tento kanál, určitě nezapomeňte dát like, případně odběr. V popisku videa určitě máte odkaz na Discord, případně na Twitch. Zítra pondělí budeme hrát Harcapane 4 multiplayer, takže pokud máte čas a chuť si s náma zahrát, zvaní jsou jak tryhardři, tak i nováčci, takže určitě se nebojte, stavte se na Discord, na Twitch, odkaz máte v popisku. Já už to nebudu dále zdržovat a podíváme se, jak jsme na tom. Já jsem hrál trošičku za kamerou, respektive co jsem udělal, co jsem neudělal. Udělal jsem to, že jsem tady naplánoval teda ofenzívu, protože v minulé epizodě jsme se teda rozhodli, respektive tu chvíli, jak jsme teda přijali tady Rakousko-Uhersko k nám do frakce, takže jsme se víceméně rozhodli, že se k ním teda přidáme do té války, no, a budeme muset tady rozhodnout, kdo teda povede Evropu, no, jestli to teda bude... Jestli to budou Allies, Central Powers, nebo Chicante, nebo Manual Assistance Block. Vy jste co, Jugoško? Vy jste s kým? S Mexikem a tady tyhle ty věci, jo, takhle, no jo, tak to je váš problém. Tak to jsem chtěl udělat. My jsme ještě teďka, co jsme vyzkoumali, tak jsme vyzkoumali, pokud se nepletu, to upgradey, nějaký nový armor se, pokud se nepletu. Něco vyzkoumal, ne? Něco na ty tanky, nebo jsem blázen? Počkejte. Máme engine. Ne, ten light tank, tady tenhle by to měl být. Cast iron breakthrough půjde dolů. No, asi jsem to dal, ani o tom nevím. Ok, já to teda nebudu dál zdržovat. Pustíme čas trošičku. Tak, vylodění teda máme, nastavil jsem teda vylodění. Máme tady teda námořní převahu, oni tady respektive nemají žádné lodě, takže snad je nestihnou někud stáhnout. Oni mají většinu lodí, mají asi někde tady, předpokládám, protože jsou ve válci proti tady Talošům, že jo? Tak a co se dáme tady? Tady můžeme samozřejmě se vydat tady tímto směrem a to asi vůbec není špatný nápad. Ale já bych chtěl ještě Arm Innovation, protože to nám dá následně šéfa na... Pana Erwina Rommela, jednoho z mých nejoblíbenějších generálů, hned za panem Manštajnem, kterého tady máme. Nemáme? Kluk, hlavně máme kluka. Pane Manštajn, tady jste, vy jste někde? Jo, tady, pardon. Tak dobře, jste ve válce, tady se mnou, ready. Tak, co s váma teda? Když dám Declare War, tak vy okamžitě se přidáte do Allies, že? Je to tak? Nevím, jestli to tak je, ale jdu do toho... vpřed, vlastně hlavně vy a vy. A fialový, jo, to jste vy, ok. Tak jo, vpřed, hoši, tady by to měla být snad formalita. Tak oni se přidali se. A my teda vyplouváme, nemají tady žádné lodě, takže teoreticky bychom to měli okamžitě zvládnout. No, Aggression Pact, ano, jistě. Rumuné taky, taky budu rád, když mi aktuálně nikdo nebodne teďka dozad. Pojďme to takhle obět. Vrum. David zpívá medvědům. Hele, nechci vaše jednotky, ale víte co, já vás asi zavolám. Já vás zavolám, pojďte hoši, přijďte se do války pro všechny, tady bude dostatečné množství kořisti. Tak, ty jdeš na Brusel, tak to je pecka. A my jsme se podařili vylodit, ještě nevíme, kluci jedou, respektive se plaví. Letecky to vypadá jak? Letecky jako špatný, no, ale to s tím jsme víceméně počítali, že Britové přece on to letecky jsou masivní. A my pro nás to tentokrát nebyla až taková priorita. Ty tam dojdeš, no ty nejseš moje jednotka, ty jsi rakouská jednotka. Rakousko-Uherská, dobře, tady budeme pracovat dopadně na více a více ponorkách. A došla nám gumička, ale tu gumičku ale bude muset teda nějak teda... Jako vyřešit, prozatím to vyřešíme takhle a snad se to zlepší časem. Ano, Dave, věci se sami... A my jsme se tady vyhodili, blablabla. Parada, a vy jste keři, vy jste hoši. Tady zase je trošičku bordel v těch barvičkách, jo. Vy budete žluťáci, jo, co si o tom myslíte? Já myslím, že žluťáci jsou absolutně v pohodě. Co to vy?
Jo, dobré, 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 v pohodě, v pohodě, ale nebudem tady stresovat, proč se tak stresuju, já jsem jako nějaký taky, já prostě nejsem ve stresu. Nejsem teda v chillu vůbec, vůbec nejsem jako v chillíři, vůbec mám nějaký špatný mood. Tak, hoši, vy vytvoříte masivní frontovou linii a potáhnete směrem hore. Směrem hore. Na pomoc vám přijou tady ti šikovní kluci a ti to zkusí zase tady tím směrem. Šup, šup. Padáme? Hele, a ty, kámo, víš co? Ty jenom hlídej, ty jsou tu svůj požišku. Tak, to prázdne. Tady to právě nikajuce. Tak, tady teda nějak postupujeme, hoši, víte co, ale my už tady potom jako následně uděláme trošičku, jako naplánujeme trošičku jako větší ofensivu, jo. No, jsme toho udělat tohle. Takhle. Tak, zupa. Ajojoj, ale tady vlastně máme ještě tady ty uličníky, no, tak já nevím, no. S tím asi... aktuálně nic neudělám, no. Budu muset, doufám, že to tam nějak ošefujou za mě. Vaši máte moji plnou důvěru. A ty to zkus jako tady tak jako nějak jako tak jako nenapadně tak jako pušovat, jo, tomu tady tak pomož, jo. Tak, super. To je teď těžký, jo, tam teda nejsou zásoby, jo. Hele, kamaráde, pojď ale. Ne! Ale 8 divizí na všech tam tlačí, to musí být. Tak co zde? Čup. Nečum a pojď. Nečum a pojď. Ty tam chilluješ, to je OK. Hele, tak pojď ho tohle. Obklíčit. A teď ho zabijem. Tak, super. Budeš tam jenom ty. A ty budeš do Leedsu, Liverpoolu a tak dále. Ale hoši, vám nastavím, vy máte pomalý postup, OK. A škoda, že tam někoho mají, to je taková škoda. Hele, víte co? Víte co, hoši, vy? Musíme tady poslat ještě tanky. Mohli bychom. Tak. Co zde? Dobré. Ty to takhle zkusíš tady tak proletět, jo. Tak však střelbitě, rychle střelbitě, Britové, ty vole, co jste si tady, vy jste si tady, jste teda lumpíci úplný, vy jste teda úplně jantaři. Uši, vy jste to tady teda moc jako ne to neporešili teda. Edinburgh, Glasgow, takhle, až hore. Piercing pro naše medium tanky, no tak to vidím opravdu, ale opravdu velmi rád. A šup. Super, ještě chybí guma, vy chcete chodit skrz mé jednotky. Dobře. Samozřejmě, že můžete. Tady to můžeme pospušnout zde, ale jeden je lokne zde. Jeho lokni zde a jeden, šup. Tak. Drobný postup ve Francii. Nejdřív vyřešíme ty Brity, jo, pak tady naše super zkušené jednotky pošleme. Super. Tady máme obklíčení nádherné, určitě tohle bude rychlovka. Šup. Šup, šup, šup. Nejde, oši, tak nevadí, nevadí. Aha, a tady něco jak koleje, nebo? Tady není supply hub. Tady není supply hub, proto máme takový problém. Více konvojů asi. Co tam chybí? Ještě zatím nic. Ještě zatím nic, ale za chvilku bude. Ale by se ty mohl podpořit, protože určitě ty Britové kulišáci. Tak pojď. Jdeš tam, super. Super. Portugalsko něco prý vymyšlel, tady nás oklíčili, jo? Ne, to ne. Jo, to jo. Hoši. Zachraňte. Dobrý? Dobrý. Tak, nikoho nenecháme oklíčení tady padnout. Liverpool je náš, super, super. Kámo, pojď zkus takhle to prorašovat.
Oh yeah, oh yeah. Paráda. Paráda. Takže která armáda je tam? Tady tato, jo. Hele, tak to zkusíme to na prasáka. Jakože takhle. Co mi jde to, že? OK, OK, hele, dobře, já teď potřebuju, co já potřebuju. Já budu hlavně... Koho potřebuji kapitulovat, aby ukončil tuhle válku? Austrálii a Francii. OK. OK, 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 OK. Já to natáčím, 10 minut, to jsem za 10 minut kapituloval Brity, no tak to snad ne. To snad ne. Tak jo, zkusíme se tady vyhodit. Hoši, pome. To jsme teda pěkně rychle jako zlikvidovali za 10 minut. Ty kráso, Rusáky jsme zmastili za, kolik to bylo, za 20 a... Brity za 10, no tak jako já, dobře no. Asi je čas si zapnu hojko na jinou obtížnost trošku. Proč nehraje hudba zas? Hudbo, hraj! Dobré? Tak, dobré. Okay, hudba hraje, všecko hraje. Co mi chybí? Ještě zbraně a nějaké ty tanky, tak to dáme asi prozatím. Takhle by se mohli, máme tady pro naše letadílka nějaký drobný upgradeíček, tady máme taktické bombardy, nejedeme na granáta, určitě jedeme. Tak. Že letadla máme všechny teda zde. A jo. Ještě bychom mohli se pokusit, jako vylodit se jakože zde, že? Minimálně se o to pokusit a dokončit. Jo, jasně, ale já mám už tady divize hodně na tom. OK, OK. OK, OK. No a zbytek... Vy jste co, hoši? Vy jste jaká armáda? Tady tato, jo. Tak jo, tak jako nevím, už nejste na frontě, jako jo. Já vím, že už tady je tady ten rozkaz, ten dám pryč. Případně každý, kdo nemá nějaké rozkazy, tak půjde na frontu. Tak jo. Tančíky. Půjdu sem. Vemu to takhle. Tak, tak, přesně na Paris Saint-Germain. Tak a s tebou uděláme samozřejmě bílou armádu, protože jste tanková armáda. Tak jo, hoši. Hop, šup, šup, šup. I když počkej, někoho jsme nám mohli nechat. Samozřejmě to vypadá jak úplně neideálně. Tak jo, smažím všechno tady tohle. Ne, to jedině necháme. A budete tady hlídat. Tady budete hlídat. Vy máte tady lodi, Britové. Skoro všecky. Nějaké určitě. Oh yeah, mechanizujeme pro naše tanky, paráda. Paráda. 5 divizí mi chcete poslat. Jo, letadla, no tak jo. Tak letadla já přijmu tím tuplem. Oni mají námořnictvo tu. Jsem schopný... tohle udělat nějak. Kolik tady mám těch bombardérů? Aha, asi tak 2. No, tak nic, no. Kurde, takhle už. Tak jo. My jsme ty mohli ty Dány tady smáznout, že? Hele, naše tanky perou na Dány. To bude jen taková jako formalita spíš, jo. Když už tady jedou, kluci, když už tady jedou, tak jako co bychom toho nevyužili, že ano? Tak a samozřejmě více vojenských továren. Děkuji. Oni jednou oni jako stáhnou, že ty lodi, ale jako záleží, kdy to taky bude, no. Hej, to Lucembursko mi to sere, ale. Můžu, jo. Ale asi jo, tak jako,
To taky boba, ale mě tu sere akorát. Oh yeah. Tak co, co tančiky, jsme na pozici? Před. Tak to bude opravdu jenom šup šup. Tak, ale co mi zde oši? Jak to, že je tady jenom jedna divize, že tam nejsou zásoby, já vím. Já to samozřejmě všecko vím. Ale mohu s tím třeba něco udělat, že? Jsem... Tohle tam dělat, tak to je úplně na pičovina, ale zkusíme to, minulé se o to mě pokusit. Tak, máme tady armádu. A tam, ta bude mít teda za úkol jedinou věc, a to bude jenom hlídat prostě tady při stavě, aby se prostě nikdo už tady nikdy více či méně nevylodil. Tak. Fajn. Fajn, fajn, fajn. Co zde oši? Postup. Super. Tak národní zaměření. Army Innovation. Levnější doktrína. A research pro tanky, takže to asi bychom byli blázni, kdybychom si to nevzali. A tady máme co? Tady máme infantry, jo. Stav attack bude menší, a to já nechci. A budou dražší, to si dám. Surovin máme dost. Takže určitě něco, co přivítám, velmi rád. Tak jasně, nějaké lodě taky máme. Takže proč ne? Jak to vypadá zde? Ale jako já vám jasně, že máte tady dělat jako námořní převahu, já se jenom ujišťuju. Hej, kde jste? Vy jste někde byli, někde kurva, vy jste možná byli staknutí někde, ty vole, nevím kde. To opravdu, že aktuálně vím, že jsem byl v boji. Tak jo, co teda zde, jak to vypadá? Pohada, pohoda, upgrade pro naše tanky. Zupa, zupa, to je budoucnost, tohle je taky budoucnost, artilleria, určitě. Určitě chceme, a ty naše tančíky. Tak, super. Super, co pak nám tady jako blika? Co tady máme? Warbond. Consumer goes minus 20%, určitě, proč ne? War support máme docela dobrý. A tohle building slotu máme zatím aktuálně taky dost, takže asi v pohodě. Toši. Tak nejdřív tady tu enklávu. Nejdřív tady tu enklávu na severu smázneme. Pome. Infantry expert, určitě, a infantry specialist, určitě, určitě chlapče. Tady dáme nějakého generála, kterého můžeme jako lehce tam nechat. Tady je pana Koňáka, jistě, to bude přesně on. 123 lodí, no, to je blbý, no. Tak, šup, ojojoj. Oj, oj, oj. Kurva, už je to tady. Už je to tady. Takže kteří tam jsou vy, jo? Naši. Počkejte, ale když já vás pošlu už někam sem, tak vy tam půjdete, že? Pojďte, pojďte, pojďte. Přesně. Ne, tak ne, tak. Takhle. Já jsem tam. Já jsem přesně věděl, že tam mám kurva nechat nějaké ty, ale tak nevadí. Tak, co to Dánsko? Dánsko nám pomaličku kolabuje, to vidím velmi rád. A hoši, samozřejmě budete pokračovat. Ne, dobře, tak takhle budete pokračovat. Ne? Takhle. Ano, to je ten special move. Tak jo, hoši. Američani mi chcou něco poslat, hej, tak já za to děkuju, no, a beru to. Achtung! Unterbeschuss!
Ne, škoda, že jsme to neořízli, tyhle, to by byla paráda. Tak co tady s námi postaví supply hub? Jo, tak jako pomalinku. Velmi pomalinku. Já samozřejmě chci vyřešit tohle, aby mě prostě, už mě tady nestašili žádné vylodění, že se sem, že nic tak vylodění někde odsaď. Někde odsamcať. Co budem schopni hoši, nebo nebudem? No třeba tam máme, jo, takže to tam ani nemá smysl poslat jako moje letku, jo. Kolik vás je kolik? 1200, je to nějaké letiště, nějaké to poslal na jedno, ať to nemusím potom dělit, ne. Closer support. 500 kousků. Čup. Už jsme tady. Ne? 2, 3, 4. Čup. Čup, ok. Tak a ty můžeš letět zpátky. Ne! Jo, jo, oba, pardon, už. Cože je náš krav? Ne! Pane bože, nám se tady úplně rozpadá pod rukama ta republika. Pane bože, náš demokratický, skoro demokratický totalitní sen se nám rozpadá. To nám chybí. Ale potřebujeme asi hodně těch fighterů, musíme začít trošku dělat. No ale já nemám gumu. Co mám dělat? No, můžu poslat rafinerky, že? A potom si následně dá nějaké ty upgrady na to taky. Tak jo. Tak jo. Tam to teda dokončujeme, paráda. Co zde teda? Naši, pojďme. To mi řekni, vole. Máme útok 2? Aha, tak to se mnou nedivím. Určitě to vypadalo? Už to vypadalo... Atomový výzkum, let's go. No tak tohle už je hodně velká budoucnost, to nedáme, ale dáme radary. Hele, OK. Tohle je absolutní... What the hell? Tohle je totální pičovina, tady to, vy už to musíte tady hoši dodělat sami. Já musím tady to nějak teda doklepnout a nějak se tady z toho vymanit. Tak, šup, všichni kurva na pozice. Budete zde jediní, vy jste kteří. Vy jste šulini. To jsou teda ty Britové ještě, jo, tady jsou ty Britové. Tady těch lidí jak popiči, že? Hoši, tak víte co, tak to zkusíte. Tady kolik, tady ještě víc těch lodí. OK, nedějte nic, ty vole, dějte, že jste kurva rádi, vole. Někdo chce do frakce, Indonésie. Indonésie. No. Indonésie, hele, ty máš teď jako válku tady. Tady proti těmhle, vole, to jsem slyšel. To jsem slyšel. Takže já, když tě přijmu do své frakce, ale možná byste to mohl vymrdat taky, že? 250 tisíc pičovin. Tadle natáčím, 24 minut, OK. Ne, fuck it, hej, ne, já musím prostě, já se musím už tady přestat kurva soustředit na úplně jiné věci. A dojebat už tu Francii, protože ty vole, s takovou se z toho tady ne... Nevykokotím nikdy, co ten supply hub, ještě dlouho, jsem na februára. OK, další nějací někdo proti nám. Vlastně Irán a tak dále, OK. Tak což, jak to tady vypadá? Arm Innovation. Musíme to po Balti tady zajistit, náš prospěch, tak po Melši. Už jsme si tady hráli na srandu moc dlouho. Fajn. Pičo, kurva! Ši. Před. Ne. Protože nemají zásoby. Pipiri.
Tak, fajn. Fajn, hoši. Super. Tak, získali jsme jedno políčko. Stalo nás to sice hrozně moc, ale to vůbec nevadí. Tak, dobrý. Šup. Ne, jenom tady ty 4 divize. Zkusíme, uvidíme. Tanky. Kde pak jsou? Tanky jsou teda pořád zde. Tady nejsou zásoby z jakého důvodu? Není to napojené na naše koleje. Kurva jdou ty koleje? Nevím, neřeším. Peru, Ekvador, jasně, rozumím tomu. Oh je. Yeah. Parada! Ty jdeš tam a ty jdeš tam. Úplně. Tak pojď, yes, tak. Hoši, a teď už fakt, ale teď už fakt jako bez prdele, jo. To asi všichni stačte do prdele, jo. Všichni budete zde. Budete tlačit směrem tady. Tanky. Vezmu to s tím generálem to vemu. Vy půjdete po pobřeží. Uděláte se takovou výhodkovou jízdu a pojedete směrem sem. Před. Ty seš ještě zde, jo. Tady ale jenom jedna divize. Takže to vůbec ničemu nevadí. Ty máš trade jaký? Infantry expert, přesně, kámo. Máš pod sebou jenom infantry. Super. Ještě máme dělo už vyrobené. Máme... My jsme přišli o nějaké i ty děla, OK. Tak pojď sem, naše tankové divize. A další dvě tankové divize. Fajn, přejet hoši. Přesně, ale ne, ty nebudeš zastavovat. Až Paříži, kámo. A vystupuješ tam možná rovnou, ono to zkusíš prohecovat, vole. Super, další upgrade pro naše artiny. Artiny jsou klíčové, absolutně klíčové u našich divizí. Možná, tyhle, už jako přicházíme docela dost lidí, jako možná bych měl se trošičku tady jako zpomalit s tím pušováním. A trénuju, jo, a to zase ještě trénuju, ale už nechci trénovat, já už chci mám tanky. Super. Fajn. Bazir 11, jo. Ale tady se vejdete úplně všichni. Fajn, hned je to lepší pro nás. Mám ještě nějaké nové letadla, které bych mohl teoreticky deploynout? Ne, jasně že ne, stíhám tak vyrábět, OK. Le Havre. Le Havířov, mám i Paris, Saint-Germain. A je to tam! Tak jsme to zvládli. Papet. Hej, Papet. Můžu si papetnout kompletní UK. Hele, OK, to si ne. Co to je tohle? To je Turkish. Turkish mě nezajímá. Mě zajímá papetnutí Dánska. Hej. Tak, OK. Dále. British Raj, papet. Samozřejmě. Taliáne. Kolik mi prdel. To má Talián. Nový Zéland. Ne, dobře, beru ještě námořnictvo, kompletně, všech. dobře, tak ne. Tak. Vezmu tady těch zopár lodiček. Kolik jich asi může mít takový Nový Zéland, že ano? A i ty Portugalsko. Portugalci taky byli proti mně, jo? No tak to mi nemluv, ale... vy jste už si to teda rozebrali, já to nemám, to na to prdím.
Irán. Irán by se mi... He, ne. Já potřebuji někoho z... British Maya. Hej, ty chci. Protože tam je... Oh yeah, jsou moji, jsou moji. Tam je samozřejmě neskutečné množství gumy a to já prostě rozhodně chci. Oh yeah. Oh yeah, oh yeah. Oh yeah. Takže... Konec. Konec války? Ano? Je to tak? Ten svět vypadá hrozně. Tak jo lidi, pokud se nedokoukáváš sem, tak díky moc. Ještě teda uděláme si nějaké sumárum. Ne dobře, ještě uděláme takové menší sumárum. Oši, pojďte domů. Je čas, jdi domů. Tak. Pošlem všechny kluky domů. A já mám ještě tady Wargol, jo. Proti Francii... Opěš. Ještě proti ním, jo, a přitom už jsou... Oni už jsou moji papeti, ale no, tak jako... Nevadí. Ty mi dáš forces, jo. Dej, tak to jsi hodný, kámo. Wow, dík, no. Když se na to podíváme, jak to vypadá ve světě, na frakce, tak jako Central Power samozřejmě absolutně dominuje Evropě a já si myslím, že tady jsou ještě některé státy, které stojí v překážce, aby jsme sjednotili tady Evropu pod jeden stát, respektive pod vedení jednoho státu a na to se podíváme příště. Tak jo lidi, pokud se dokoukáš sem, tak díky moc, já to se stříhat, editovat a tak dále. Užijte si den, milujte se, množte se a v sobotu bude teda, respektive v pondělí, bude multiplayer, dejte like, odběr, napište komentář, užijte se život a zatím se mějte, čus.